Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska trošku nestandardně, víte dobře, že unboxingy jsem nikdy nedělal, protože mi to nepřišlo úplně důležitý u většiny věcí, nicméně teď začínáme takovou malou novou etapu, no ona není úplně malá, ona je poměrně dost velká, začínáme dělat tedy videa o zbraních, tak jak jsme dlouho slibovali, to znamená, že teď už ty unboxingy za mě dávají smysl. Dneska se podíváme, co najdeme v této krabici, je to krabice, v které se nachází Evo Carbine, tedy takový to delší, takový to dlouhý Evo. No, to uvidíte za chvilku sami, my si to rozděláme, podíváme se, co tam vlastně máme, koukneme se na to Evo. Nebudeme si představovat samotný Evo, ale začneme vlastně jenom s tím základem a na samotný Evo budeme mít potom zvlášť video. Tak, jdeme na to. Na začátku všeho byla jedna velká papírová krabice. Trošku zvláštní, protože k Evu, k tomu malému Evu, dostaneme pěkný kufřík, k tomu dostaneme papírovou krabici, nicméně předpokládám, že to má určitě svůj důvod. Na krabici nahoře samozřejmě česká zbrojovka, ze strany potom česká zbrojovka, z druhé strany máme štítek s IN kódem, s sériovým číslem a samozřejmě nějakýma dalšíma důležitýma informacema. Vzadu potom vlastně to samé jako na vrchu, to si nemusíme otáčet. Vlezeme do toho zepředu a takhle to celý otevřeme. Na co se tedy můžeme zaměřit? Hnedkonc nahoře máte takovýhle kartonový výřez, tady máte nějaký standardní paperwork, tam byste našli návod k použití a nějaký další informace, hnedka v několika jazycích, co si můžeme dát klidně stranou. A na téhle straně najdeme tool na mušku, byste si ji mohli nastavovat co do elevace a potom dostanete bore snake od české zbrojovky, což si myslím, že je docela fajn, jelikož je to taková základní věc, kterou pro tu údržbu budete potřebovat, takže je hezký od nich, že nám sem něco takového dali. No a v tomhle okamžiku už můžeme klidně odejmout tenhle vrchní kartonový výřez a tím se nám odhalí už samotná zbraň jako taková, samozřejmě s veškerým příslušenstvím, který k tomu dostanete, což mimochodem jsou dva zásobníky. Máme tady dva 20ranný zásobníky, což je poměrně zajímavý, jelikož česká zbrojovka se v poslední době začala už přímo orientovat na budoucí legislativu. Co to pro nás znamená? To pro nás znamená, že některé zbraně budou dodávané už se zásobníkama tak, jak to vlastně bude v budoucnu. Prakticky Evo, tohle dlouhý, ta karabina, je kategorizovaná v centrálním registru zbraní jako puška samonabíjecí, což znamená, že bychom tady podle legislativy, pokud se nemýlím, měli mít jenom 10ranný zásobníky. Máme tady 20ranný, nicméně v budoucnu, až legislativa vstoupí v platnost, respektive až se česká zbrojovka to všechno rozmyslí, tak budeme dostávat právě 10ranný zásobníky, nicméně tady máme dva 20ranný. Mimochodem, Bren je momentálně kategorizovaný jako pistole samonabíjecí, takže jen takové doporučení, pokud se chystáte k nákupu a chcete si koupit právě například Evo, ať už krátký nebo dlouhý, nebo Brena, je potřeba si ověřit, jak je to vlastně zaregistrovaný v tom centrálním registru zbraní, abyste si to povolení pak nenesli s nářkem domů a nevyhodili 200 z okna. Takže takhle. Máme tady tyhle zásobníky, jsou už ty nový zásobníky, můžeme se na ně podívat trošku víc zblízka. Tak jedná se o 20ranný zásobníky, máme tady vlastně okýnko, který nám říká, kolik tam v tom máme, tady 15 až 20, takhle pěkně udělaný. Poměrně se mi líbí, přijdou mi hezčí než ty, které byly předtím. Nahoře máme potom ten zkrátka plastový podavač, který uvnitř jezdí. A tady samozřejmě potom k zablokování závěru v zadní poloze. Ty zásobníky jsou hezký, mám tady s sebou předchozí generaci zásobníků, což je vlastně ta 30, ta byla kompletně celá průhledná. Viděli jste, kolik to máte nábojů, tohle je zkrátka krok trošku jiným směrem, ale vůbec si nemyslím, že ten směr je samozřejmě špatný. Tyhle zásobníky jsou hezký. Konkrétně 20ranný zásobník budete potom dostávat k tomu krátkému Evu, jelikož to je pistole samonabíjecí, takže tam dostanete právě ten krátký zásobník. Máme ho teďka i v tomhletom dlouhým a tam tady budou potom ty desítkový zásobníky jako takový. A nakonec samozřejmě samotný Evo jako takový. No, přátelé, tím to dneska zakončíme.
Já vám moc děkuji za pozornost, vrhnu se hned konc natáčení představení téhle samonabíjecí pušky, jak to stojí v centrálním registru, takže se máte na co těšit. Vy se mějte krásně, děkuji vám za vaši pozornost a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.